Teďka? Teďka? No Teďka? nie, ty krávo. Ty To je za mnou, jo? fáro, jo. No tak pojď To je ty vole. fáro. Jo, tak takhle. Jo, já jedu takhle, no, ty vole, čum. Ale to je fáro, ty vole, jako celkem dobrý, ty vole. Víš jo, ale jak jsem tě odhodil přímo do toho auta, Pičo. kámo. To má taková super. trefa, kámo. Taková... Kámo, Kam jedeš? kde jsi? Kámo. To je strašný. Já, ale ono tohle jako moc vede, ty vole, frajer. A býval je koší. Dobrý, pojď. Kámo, ale dobře jsem mu dal, ty vole. Tady. Jo. Jo. Tady to jdi zaparkovat. Jdu k tomu peremku, ty ludro. No, Tak si dobrý, nejdeme. pojď, jedem na sklady, ty vole, frére. Na Čína moje? No, na tam ty vole, jak? No prostě Frér moje. do toho hodil vidle, jo, frér ten třetí náš do toho hodil vidle. Jo, tak čus, ahoj. Kámo, ne, jak... Hej, to ti neujíždím, ne, s tímhle korábem, ty vole, frére. Ty píčo, no tak čus. Ta písnička. Two 2,000 years later. Jo. Tak mě pozvi, frére. Hej, frére, pozvi mě, kámo. A já si potřebuji zařídit ještě nějaký věci, jo, že si třeba budu vychcát a takovýhle věci. Jasný pejsku. Jakže? Tak jo. Jakže kolik? 587? 587. Pojď. Dík. A kámo, a Mexičane, kámo, tryhardi to, jo, ty vole. Cože? No frére, tryhardi to, ty vole, hned to zapni, jako. No počkej, musíme si vytáhnout ty bévky. Na, pochčí se. Ja. Strknul jsem tě, když tak. Já. Já ti říkám, nikdo nemá větší styl než mýval, kámo, prostě. Jedem. Kámo, jinak se to dostanu, ty... Hej, kde, kam jsi asi jel, kámo? Doprava, doleva. Vidím. LSPD Hansup, ne, tady jsou, kámo. Kámo, jako mám jako oči jak cip, ale tak nevadí. Stane se. Jo. Pojď. No jsem se vyjebal. Mrk. Co mi mrkáš, ty vole, frére? Hej, já nevím, zase já se tě ztratil, vole, frére. Kámo, ty jsi traget. Počkej. Jeď jakoby na kasíno. No, kde jsi teďka? Na kasíno. Jakoby dolů, jako kdyby jsi šel jakoby... No k linterně. No už jsem u Linterna, frére, no, kde jsi? Jakoby taky oběť, no, jakoby. No, tak to jsou moc složitý a mě moc, Ty víš, že tobě to ne, to výjíždím. moc složitý, ty vole, tohle na můj mozek pochopit, ty vole, jako. Kámo, že to obět, Mám- kurva. Mám obět Linternu a ty jsi teďka u Linterny. No. Jo. Kámo, to je fakt moc složitý tohle na mě, to mi nedělej. 7, 9, 4. No, nazdar. Čabás. Kdy vzal si drill? Kinedrill? Drill? Kinematografie? Kinedrill je, kámo. Ej, musíme to vyšvískat, kámo, rychle, protože jinak to bude zlé, jako. Jinak si zmrt. Jinak se to pak failne, jako. No jinak si Víš zmrt, to? no. A ne, teďka bych to právě dal, protože pak u té základny se to failuje, chápeš? Tak Jako tak fakt nechceš teď. Jako fakt teď.
teď, Kámo, teď. ne, já bych počkal, kámo, trochu. A dal bych tomu levou zadní. Počkej. Já bych dal kámo přední zadní. Takže, Nebo levou pravou? Levou pravou bych tomu dal možná? počkej, Mrkneš? takže jako jak, kámo, chceš teďka už? Jako teďka, no ještě tak třeba jakoby za benzínkou, za benzínkou. Kámo, Jako 4, 5, 6, 8, 2, 9, 305. To je ono. chápu. No Je. počkej, tak jo, teďka. No a takže teďka jakože 2 štrinky pityky. Ne, ještě ne. Sorry. Jsem nám jako připravoval, chápeš? Vidíš na mapě tu zelený kole, žlutý koule. Yes, dobrý, tak u toho hned. Jo. A začínáme 3, 4, 5, 5, 8, 2, odstavec A, B. 2, 1. Jeden down. Jdu na to. To je to. Ne. Jízle, kámo, kokot už. Jdi spotit. Jdi spotit. Pojďím, kámo. Jak Ale na tom? dál, jakoby. Yes. Jež, dneska penízky. 54 000. Takovýhle randál, jo, ty vole. Ty vole, bez JJ se daří, ty vole, bez JJ Tornado. JJ Tornado. Pojďme no. Tornádo, ty vole. Jdeme k bance, jakoby k naší, jakoby. Na benzínský, kdo je? Kde jsi, ty vole? No pojď prosím na sklady, moje, jo? Blbečku. Myslíš jako, že moje Ne, moje, vole, moje. Jo. Chlapečku, já si nemůžu, já jsem. Ale my jsme tak rychle vyřídili, ty vole, že prostě nechápali vůbec. No prostě, protože my jsme jakože ty profesionální, že jo? Jako to jako, tohle byla čistá dobrá jako profesionální práce, ty vole. Je to tak, ano. Přesně tak. To je ano, to je ano. 2,000 years later. 7193, yes. No jede, už jede mýval, ty vole. Pyžamem a mýval, ty vole. Že jde ten gangster? Super, kámo. Yes, mám běl do banky s comebackkou. To nevím, nikdo si nikde nedozví. Nechám si trošku větší kat. No tak pojď. No jsem tu? Já taky. A jo? Nadí to na zem. No dej mi kámo. Pro dokončení se dostaň k vzdálenosti a vraťte se k zadavateli. Máš to tady. Yes, kámo, Máš to tady. Míšo. Díky, Miša. Bývalé, jestli na tohle koukáš, tak si tě omlouvám. Já mám No, peněz. ale poprvé kámo Hej, mýval kolik má máš peněz? Kámo, pajdu, ty vole mám. Kámo. No nekecám, fakt, jako mýval má pajdu, ty. Hej, ale víš to. No jo, a jenom třeba kámo Tornádo má na určitě míč, ale tak nevadí. No. Ale tak na nás kámo to je dobrý. Jako na nás to je dobrý. Jak já jsem měl 201, jenže já jsem potom dal jakoby za faktory, ale speedy 150 000, jakoby, ale chápeš, jakoby. Ne jakoby vážně, ale jakoby ze srandičky, tak jakože jakoby. Yes. Chápu. Mhm. Ale já bych kámo jel do Ammunitionu a prostě nakoupil bych kámo nějaký nápoje, protože Hej, jako... fasni to, dělej. Ale nebudu fasovat. Jsi debil. Co? Kolik ti dá fixa? No já nevím, jak to dává teď, jo, po tom upravení, ale před minule dávala 50 000. Kámo. Jaký ztrácím už ty vole, moc srdce jo. To si na GHčko, kámo. Vidím už. Pohoda. Nice. Ty máš tu?
Hevinu? Kombatku mám. Kombatku bereš, jo, ty vole, frére. Já nemám nabaje. Jo, vlastně mám. Kam? Já jsem kokot. A to už Ale je. je, vole. Už jsem nedal nic. Nevadí. Příště. Oh, Co je? mám se zdechl, kámo. Cože? Že jsem málem zdechl. Jak moc? No jako třeba, nevím, jako 20 cm a už bych byl v autě. Jako hodně, Ve jo, full ty jo. speedu. Takže jakoby ultra. Počkám tady opodál na tebe. Bude tady nějaký červený auto. Píčo, sunrise. Krávo. Jedeš. Kámo, srazil mě nějaký kokot, vydrž, ty vole. Ty píč. Kámo, ale já zase mám úplně v prdeli krovinky, ty vole. Tak bandy. No, jako ti to nezacháněj, ty vole. Dělej. Tak já jedu, kámo, ale ty oni mi dají jednu aležem, kámo, takže mě budeš muset odtáhnout někam. No já mám bandy, já ti dám. Kámo, no ale já mám jako 60 tak jako krvinek, tak bye oko, jo, bye oko, nevím přesně. No tak pojď, vole. Tam vystřílet, jo? Otevřete dveře safe pomocí panelu. Ha. Z jakýho panelu, ty vole? Ah. To je, kámo, moc složitý na mě tohle už. No počkej. Jak oni tam nejsou lasery už co? Tak co ty, vole? Počkej. Co jsem tu měl? Už něco dělám. No tak dělej, vole. Vrtám. Buď připravený, měř jakoby dozadu. Jo. Mám 11 000. Ty dveře, zkus otevřít nějaké dveře, prosím tě. To nejde, kámo. Kopni do těch dveří. Nejde. Kopni do těch dveří, ti říkám. Kámo, tam nejde. Já ti říkám, kopni do nich, jak kdybys někoho mlátil. To jsem se pomohl, vole. Jdem do píči? Máš to? No mám no. Pojď do píči. No ale jak asi? Co? Jak asi mám jít pryč? A pojď. Ahoj, do terénu, jeď. Já jsem to nekamo nestihl vzít, ty vole, do terénu. Tak pojeď trošku a potom to vem do terénu. No, tady není moc, ty vole, nikde, co? Jsem to vzal. Hej. Co, to bylo lehký, ty vole? Jako pohodka, kámo, jenom kámo, jako šlo nám o prdel, frére, ale tak jako dobrý, ty vole. No ale ty dveře nějak jenom vůbec netuším. Jako kámo, já jsem si říkal, co to kurva je, A ono už s tím byly problém předtím, jakoby no. Kámo, jako... Pane, já jsem vrátil dolů a tam tady projíždí pítička. A jej, další. No jako to bylo o prdel, ty vole. No, chodně no. Chci kecat, ale ty vole, jako... Docela close to bylo. Jako pár sekund a už bychom byli v piči, kámo. No jasný, jo, protože kámo dveře nejdou otevřít, ty vole.